Po odchodu šamanky Navaho čas plynul stejně jako dříve. Našo Balosa stále vyhlížel svého bratra Adahiho. Ovšem velký duch nepřichystal pro Vapity návrat kmene Navaho, ale velkou výzvu. Jednoho slunce přijel do osady Harald, hlavní šerif Dakoty, a sdělil náčelníkovi Vapity rozhodnutí guvernéra. Alito. Alito, Miko. O, vybí tady a železná os u město hořet. Pět prst být zraněný. O, jak železná já říct? Os hořet? Tak být někdo zapálit železná os, být u město, tam už o co být útok na něj. Pět prst být zraněný. Hejte tam. Kam? A dělat legrác. Vysmát. Kurva, Miko, tohle mi nedělej. Tady pít ženo, kurvo. Ha, ale pít lokomotovo tovo. Jo, je tu, no. Ty nás pomoň, Alita. Alita. Být i ženo, být i mužo samo. Aby Haraldo vidět mi už dělat obchod z koších. Jo, víte, čo? Šlo to přeze mě. O co být přes tebe? Už ti to dolobí, pane. O tobě, nebýt ta kabáto, ty být moc na dva prst kabáto. O, jak se mít, Haraldo? Mít se dobře, dojel jsem, prý se mnou chceš mluvit. O, chtít mluvit, bratro. Já být ty dva prst slunce na posvátná zem. Povědc předek a zčachtali či anigeligihy. A oni říct, že stát se věc. Oni tobě říct. Telo samoky tu moc mluvit. Můžete ty začít. Mě vidět na planinu u... jakoby jít... ale jo. Tak mě vidět pět prst, mrtvá prst Janáš. Jo, to jsem slyšel, no. Už vím, kdo to byl, no, musím chytit. Jo, ty vědět dobít? Jo, vím. Být to tam mužo, co mi přivést od města Černá Vodo, jak zabít tam dva prst? Ne. Být ještě jiný? Jo. A být to tak losa a být černý? Jestli být černý? To nic. On není. A ty ho znát? Vědět tedy? Já ho znát, já ho chtít zabít, ale... Domluvíme se, že až ho chytnu, tak si s tím nejdřív můžete pohrát, ale poslední ránu dám já. O, má srdce krvácet. Mužo Haraldo. O, tak já moc tu dělat tak. Já. Když ty ho přivést, tak mi mučit. By on skučet. A být tak, že moc mi ty, jak vy říkat, dandidlo být. Slyšet, že chodí do město a být skupin, co dělat pro ostatní dandidlo. Představení. Být jo. Tak můj moc udělat pro vy. Tak, můžeme se domluvit. Bylo myslet, že ženo Kiro líbit. Ona má ráda drsné věci. Teď nevědět, co být to drsný. Střílení a tak. Bylo tady být mnoho. Aby vědět, že na Kiri, já být jak doktor Okirbo. Taky řezat a mučit, být stejný. Taky umět řezat do břich jako doktor. To je dobře. A jaká být jméno tam mužo, co zabít? To nevím. Už... On má teď jiný jméno než měl dřív. Bo on být... jak vy říkat, obřadou, když být mužo a ženo spojit a ženo vzít jméno. Ne. On se jenom na nějakou dobu ztratil a narostly mu vousy, ohodl si vlasy a říká si teď jinak. A proč ty ho chtít zabít, on ublížit ty? No, on spíš srát mi. Jo, být dobří prdelo na ty. Tak. A čok má. A hlavně už je na něj i od státu vydaný. Jak zatykač, tak bounty, tak vlastně všechno. Co by ten tykač? Co by ta věc? Tykač, to je moje povolení pro nás, pro šerify, aby jsme ho mohli hodit, jak to říct, no.
Je to jakoby, když někoho házíme do vězení, tak je to v pořádku, ale když je potom vlastně nikdo jde do vězení vlastně na doživotí, když už se nedostane ven, tak musí být vydaný fafír. Oh, ty muset ptát, ty být Miko, nemuset říct, ty říct, říct lokomotovo, sednout na železná oř a dovést tam muža. No já se ptát právě nebudu, on se do vězení nedostane. Živej určitě, ne? Tak být. Pitačok má, a on udělat mnoho zlá věc? Jo, hodně zlá věc. Zabil asi 3 lidi a tak. O to by ta Muerto? Ne. A to Muerto už chytit? Muerto se vypařit, vůbec nevíme kde je. A jak být s Maršulou, už dlouho nevidět? To je furt stejný debil. Tak on být stejný jak ta klosa, co tu být, taky chtít koupat v jezero. Mohl by se vykoupat už, no. Už ho dlouho nevidět. Naposled ve město, když on nám říkat o mužo Kirbo. Že Kirbo být dobrý doktor, ale že nesmět kouřit celá osada. Že když vykouřit, on pak nevědět, která břík být prdelo. To je pravda, no. No, teď je víc v Saint-Denis. Šéfe? Ano? Chtěl jsem se zeptat ještě na ten černý las, jo? Jo, kvěle, díky. Hele, Miko, co na váho? Jsou ještě nebo ne? Být tady, takže co mít poslední stopo, tak oni jít hledat svá Miko na čelníka Dahy. Ale od ta doba nevidět. Tvrdit, že být čachtalik, či že být šamano, ale už taky nevidět. No jo, ono o to, že máme nějaký jako předpisy od státu a těch jakoby osada, tak tam trošičku zabírá místo a nějaký práce pro ostatní, někdo se tam chtěl zabydlet, takže to budeme muset zničit. Ale být tam mnoho stařešino. To jo, samozřejmě stařešiny, s tím to vyřešíme, to se neboj. A nebo muset respektive uděláme o tom nepromluvit. Uděláme jim menší, jak kdyby. Nebude to tak rozsáhlý, bude to jenom pro ty stařešiny. Mačok, muset o tom mluvit. Po případě, nevím, jestli ty stařešiny nepřivíz sem k vám. Tak skala. No, co? Být za tvá záda dostat Tali a ona být na váho. No, musí to tam ještě uklidit. Víte, takže to by taky nikdo nebrat 100 dol. To je možný. Já žádnou nemám. No tak nebrat, bych chtěl co mít. Muset o tom mluvit, Araldo. No to já teď říkat. Muset promluvit o tom Stali a ona muset promluvit ze stařešinou ve svá osadu, jak být. Rozumět, jak ty říct, vědět, že tu teď nebýt Miko, nebýt ani Atiany, co být jeho Ohojo, být jeho žena. Ale stále tam být mnoho Atakapiho. A nevědět, jak být dřív dohodou. Jestli být zem Navaho nebo být zem Guvernýro, to nevědět. Zem Guvernýro. Takže být tak, že oni jen půjčit? Jo. Já nevědět, tak být pro to já ptát. No jak říkám, tam prostě proběhla jenom slovní dohoda s tím, že oni si to vypůjčí tu zemi. Ale vědět, slovo Miko být víc než Fafíra. Tak být, ale jak si guvernéru se na to ptá a mám prostě od vyšších lidí mám nějaký příkazy. No a ty nebýt tak malý. Že na Kiri být malý, ale ty být vysoký. Dobře, tak víš postavený v našem státě. No tak ať guvernýro přijít a zeptat. No, tak chtít říct. Guvernýro nepřijít a ty zastupoval guvernýro. Mám moc mluvit s guvernýro já? Už mnoho slunce ty říkat i Maršulo, že mi potkat. Myslím, že přijít čase, kdy mi moc sejít. Být důležité no, mluvit o té zem. Guvernýro nepřijít, ale jsem. Takže bát?
nemuset bát, ale Bítačok má pamatovat, když ty tady být ze svá šurifou chodí hromováhu po osadu. Já taky říct, že až přijít ke guvernýru a nosit hromováhu ruku. Moc tady tak udělat. To je dobrý nápad. A guvernýro nebát, ale guvernýro je vyžraný prase a ten když být praso? Být praso, no. A moc být tedy tak, že moc potkat nějaká část zemi, si on bát přijít. Tak já to domluvím nějaký určitý den a načas, pak se sem stavím a promluvíme si o tom. Tak být moc potkat tam, kde vy potřebovat, já nebát přijít nikam. No to je jako jednou, já možná ho přemluvím, aby přijeli sem, ale není to dlouhá cesta. Jo, ale jestli on být, jak říkat, praso, aby nevadit, že se dětko žešino. No, snad ne. O, jestli vadit, tak moc dá z kožešino pryč, aby být bláto. Tak. Vidět. Ale jako jak říkám, mě ta země je vesmys jedno, jako mě tam nepřekáží. Já rozumět, jak být, ale muset být tak, že být nějaká dohoda a muset o tom mluvit, jak být. Rozumět, že Navaho vydat na nějaká cesta. Ale vidět, že být tam mnoho Hataka, Ohojo a Pihoma. A nechtít, aby jim něco stát, proto já o ta věc mluvit. Já bojovat za každá bratra a sestru. Ať být Navaho a pač nebo jiná být. Proto ti to říkám, kdyby mi nemí dobrý vztahy, tak tam najedu, ani se neptám. No to, kdyby ty neptat, pak nebýt a čokma. Ale být dobré, že mi sedě tam mluvit, tak mi vždy mluvit, oko. Být lepší, než být zvedat hromová hůl a štěkat. Tak být. Být dobré tedy, aby ty dohodnout s guvernýro. S guvernýro praso, aby být moc sedět já a on oko. A mluvit o ta věc. Jo. Promluvím to, promluvte si. To být jako ký. Říkám, mě to je do jistý míry jedno. Rozumět. Jak já říct? Chtít, aby nic nestát ta Hataka Pihoma, co tam být. Aby tam nepřijet modrá kabáto, nebo nepřijet jiná skupina, nechtít být boj. Ne, to jsem. To ani já nechtít. Pak mi už příště nemoc sedět tady oko. Pak já hodit svátou mahav do zem a vykopat válečná sekir. A myslet, že nechtít ani jedna strana, aby tak být. Tak být, to nikdo nechce. Proto chtít vždy mluvit. Tak mi vždy dohodnout a vždy i já tobě slíbit, jak už mnohokrát říct, má slovo být víc než Fafíro. Přesně tak. Ale být a čokma, že ty přijít a mluvit, že co chtít guvernýro. Proto já chtít mluvit s ním, aby mi dohodnout dobrá cestou pro obě stranu. A tam nezajedu a domluvím nějaký den. Tak být, říct, stačit říct o jedno slunce dřív. Moc poslat i někoho se svá skupin. Sám ho znát sem cestu, lokomotovo, tovo. Jo. Vytaženo, Vaniso, co být? Jo. To být, ženo, Sámo. Být asi tak? Jo, já nevím, co spolu dělaj. Oni říkat, že být kamarádo, taky rádo. Jo, asi jo. Moc poslat ty zprávu po nich, aby oni přijít sem a říct. Moc říct si skákající noho, ty vědět, kdo být tamhle stát za zádo ženo Kiro. Ano, nechat jí vzkaz, když být. A nemuset bát guvernýro přijít sem. Má slovo vždy být, že nic nestát. Ale jestli nechtí sedět kožešina, chtít sedět stůl a židlo, tak mi moc přijet kam potřebovat. A já si myslím, že on sem dojede, uvidíme. No a přijet i ta jeho pravá ruko, aby pak neštěkat do zema netvrdit, že mi chtít zabít on. No, to snad ne. On naposled tak být. Zesradkal ho to a pak jet k továrnu a tam štěkat do zema, aby být jako, že mi dělat útok. To se neboj. Já nebát tam mužo. Já nebát žádná mužo. Ale nemuset bát, on se přijít, jemu nic nestat. Ale rozumět, jestli nechtít sedět kožešin jak ty. Vědět, že tak dobít, jak ty říkat, vysoko hlavo. Tak chtít sedět stůl a židlo. No, vidíme. Proberu to s ním dneska a zítra přijedu a nebo někdo ze šerifů a domluvíme se. A čak, být dobré, aby moc mluvit o ta všechna věc. No, určitě. Aby být dobré pro obě strany.
Dobrá, Miko. Mohu Jakuki, že ty mluvit. Práci. Mohu rozumět. Bratři tebe doprovodit k cestě železná oř. Co nemusí. Je to kousíček. Oj, a čokma. Tak jo, Miko, měj se zatím hezky. O, taky opatrovat, rád tebe vidět a rád vidět i ostatní. Taky. Jakuki a Čipisa opatrovat. Čipisa.